Ahoj, tady Tommy Bar. Tak máme ještě zase toho Spitfirea, pětková řada. Když se dostanete s těmahle šestkama do jedné akce, nezoufejte. Ona ta pětková řada těm šestkám poměrně dobře stíhá. Obzvlášť těm 109kám, na ty na všechny máte, co se týká obratnosti. Pokud ovšem ve svém spitu nemáte ty dva kanóny, které jsem zmiňoval v setkání se Spitfirem. Tam opravdu ty kanóny, myslím si, nejsou úplně šťastně řešený. Myslím si, že 109ka je má mnohem účinnější a přitom tady ty kanóny u tohohle Spitfireu, ty Hispány, ty byly velmi účinní, roztrhali ve své podstatě 109ku na sračku. Tady to takhle nefunguje, bohužel. Takže počkáme si na přátelský stroje, jestli přiletěj nebo nepřiletěj. Je to taková taktika, kdy ve své podstatě vy jako stíhač se počkáte na jejich 110ky, Blenheimy a podobné těžké stíhače, anebo čistě na stíhačky jako takový, který se snaží sestřelit pro změnu vaše. Vidíte sami, že tamhle 109ka F-ko už jde po Spitfireovi, tamhle další Spitfire žené, BS 110, to by bylo velmi nebezpečný. Takže si poodletíme trošku. Čím díl počkáme, tím to bude horší, se obávám. Máme nahoře ten Spitfire, ten... Nevím, jestli se to zdá, ale je zřejmě neovladatelný. Takže si ho půjčíme. My máme výhodu v ovladatelnosti. Vidíte sami, že bez problémů se mu to vysl za ocas. Ups, trefil. A je po žížalkách. Dostal jsem se dosti pitomně nad jejich území. Rozhlídněme se. A vypadá to docela solidně. Tak ho osolíme. Mně, že už někdo solí mě. Jsem všem zvědavý, jak se z toho dostanu. 109ka. Klasický manévrovací souboj, dva na jednoho. Z toho já se asi nevyplazím. Aspoň rozsekáme prdel, jak se říká. Spitfire 110 nemá, to jsme všichni a nyní ho pošleme tam patří, neboli na dno kanálu. A máme dalšího, už nás stříká rošťák jeden. Nevím, co to bylo, nevšiml jsem se. Každopádně se mu podíváme. Ups. A tam bude na pomoc další. Ne, 40.
Ta tam má výbornou... Rozstříkal to Míka. Ano. Nakonec to F-ko mě dostalo. A tak 5 sestřelů není málo. Bohužel na 2 jsem nestačil. Já nevím, myslím si, že jsem spokojený. Vidíte sami, že v mém týmu to byl samý ostrostřelec. Já jsem zvládl 5 sundat a ještě jednoho poškodit s tím Iliušinem. No to se nedá nic dělat. Zkrátka dobře, i tak to někdy končí. Takže zatím čau.